Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak, že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje a jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle ta energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Že nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Milí střelci, já vás srdečně zdravím. Vítám vás u vašeho výkladu. Musím říct, že vlastně se na váš výklad vždycky těším, protože je to výklad, který všechno pěkně shrnuje i všechno to, co jsem už pověděl pro všechna ostatní znamení. Většinou v tu dobu už jsem vyladěný a informace chodí sami krásně. Není to třeba vyškrabávat od někud. Tak uvidíme, co pro tento nadcházející měsíc budou chtít karty vyjevit. Snad jsem to tím teď nezakřiknul, že mi to bude chodit. Ten se tváří jak kakabus, úplně
Oh, a jindy mi to tak ani nepřijde. Teď úplně, jak ho vidím v tom středu toho krále mečů, tak se tváří jak kakabus. Možná proto, že se kouká tady na tu královnu minci a si říkám, pro boha, co proti ní má, furt jenom maká. Nemusela by, ale jde, uvaří, uklidí, zavaří, nasmaží. A ještě večer upeče buchtu. A než jde spát, tak já nevím, vyleští zrcadla a on tady bude furt jak kakabus, no prostě hrůza, úplně jsem z toho udělal špatně, musím říct. Jako mít takovýhleho krále meče vedle sebe, jako když všechno tohle dělám, no tak Ježíš Maria. A zajímavý je, že nad tím králem mečů máme páže mincí a to páže mincí to po něm pěkně kopíruje. A to ještě jako je dost malý, mi přijde, že to, s čím se tady královna mincí jako utkává, je nějaká samota, kterou prožívá král mečů, která se netýká jí. A v té samotě je nějaká velká touha po odpočinku, co znamená, že ten muž je úplně vyřízený a rád by si šel jako po svým, ale ona už se cítí sám ve vztahu, cítí, že jako je v pasti a vlastně je na ní naštvaný. Je na ní naštvaný za všechno i za to, co neudělala. Výborně. Takže on to vlastně přihuště. Namísto toho, aby udělal jednoduchý krok, aby třeba řekl, tak se s tebou rozvedu, tak se s tebou rozejdu, tak si dáme pauzu, tak budu chvíli bydlet sám, ty budeš bydlet sama, procítíme se, jak to bude dát. Ne, tak prostě on neudělá nic. On tam bude v té energii, ve které mi bylo tak špatně na začátku. A pak tady jsou zajímavý ty dva rytíře mečů a mincí, který jako kdyby ukazovali na starší syny, ku příkladu, který už si jdou každý svým životem, který toho mají dost sami jako na práci a on je tím ještě zatěžuje. Jako nějakým způsobem je tím zatěžuje a chodí mi v tom duchu, hoši, až vám bude jako mě, až budete zapikaný v tom vztahu, tak tam v něm zůstaňte, buďte nespokojený, vytváříte energii nasranosti, ať to má ta vaše partnerka echt dobrý. No, nikdo tady není vítěz, nikdo tady není poražený, ale je to vlastně úplně konsternovaná energie, což mně přijde, že je vlastně to, co jsem jako já vnímal na začátku, jo, že takhle jsem se já cítil, když jsem uviděl toho rytíře mečů. Krále mečů, pardon. Jo, to mi přijde, že je alfa a omega tohle. Pokud tenhle ten člověk si jako nevyřeší svoji minulost, mi chodí říct, a teď v té minulosti, mi nechápejte, není jiná žena, může být, ale nemusí. Je tady chodí mi říct neuspokojená sexualita, nesmířená sexualita. I mi tam chodí násilná sexualita, která tam probublává. Je tady jako spoustu, já v tom poustevníkovi teď vidím jako nějaký jeho vnitřní vesmír, který je úplně jako zkažený ve smyslu, že zabahněný. Jo, že vlastně do něj vůbec nechodí, že neobjevuje svoje sny, nezdílí žádný věci z toho svého světa, nechce je vidět, zatlačuje tam, ať tam jsou, já se o to nechci starat. Je to teda nějak těžký. A proč je to o něm, když to má být o vás, že jo? A možná potřebujete pochopit, co se s ním děje vedle vás, nevím. A nebo možná vám takový přichází do cesty a říkáte si, ten mě ale přitahuje a nevíte, co to je. No tak to je přesně tohle, jo? To jste asi nečekali, že jo? No já se nedivím. No někdy ty muži mají zvláštní tajemství, jo? A pokud jste muž, tak to může být žena, která to takhle má, jo? Tak vice versa jenom. No jo, kamarádi, zábava a žena. To je celý jeho život. Kamarádi, zábava a žena. Souzení. A on ty druhý soudí. Soudí svý kamarády, soudí společnost, soudí tu ženu.
Tak co máme pochopit teda? To by mě samotného zajímalo. Já ti věřím. Já ti věřím říká, že vlastně on nikomu nevěří. Nevěří ani sám sobě. Takže těžko v něm nějakou víru probudíte. No, vy se tady máte odseknout. Máte si jít po své inspiraci a radši být chudá, než žít s ním. Chce se mi říct, uvozovka s takovým chudákem. To skoro zní jako, když já ho teď soudím, jo? Ale v těch kartách je tahle energie. No přece já nebudu žít s takovým chudákem, s člověkem, který mě soudí za to, jak vypadám, co dělám, jakou mám zábavu, s kým se stýkám. Že vlastně úplně tady je energie, tak ať si jde jako po svém, já si půjdu po svém a radši budu chudá, ale budu šťastná. Změny. Takže to je to, co vás má trošičku nakopnout ke změnám, no. Dobře. Tak jo. Sdílej svou bolest s druhými. Asi jste na to sami. Asi to nemáte s kým sdílet. A teď ještě, když to říkám, mi chodí, že může být hodně odvážné udělat takovej krok, zvlášť když tady byla řeč o dítěti, o dospělých synech, jako postavit se té skutečnosti čelem může být v počátcích frustrující a přitom to může být i nějaký jednoduchý krok pro vás, jak z toho všeho vystoupit, ale je tady tolik věcí, co je třeba udělat a kterým je věnovat pozornost. No ale co je důležitý, že? No. No v každém případě tady ty tři karty rozhodně řekly, zaměř se na sebe, na svoji krásu, na svůj odpočinek, na svou meditaci a hlavně furt nedělej. Furt hlavně nedělej, protože část té práce, kterou děláš, je zástěrka toho, co se děje v tom vztahu, jakože se tomu nechci postavit. A vlastně to toho může jenom... A mě tady fakt chodí říct to slovo nasrat, jo, že to je úplně... Že to už není jako, že je naštvaný. To už je vnitřně tak daleko, že by snad zabíjel. Jako je. Hobby. Najít si čas na nějaký koníček. No ještě přemýšlím, jestli variantou je rozvod, rozchod. Nemusí být. Může být variantou větší oddělenost jako mezi těmi partnery. Takže když chce být sám, tak ať je sám, já si najdu koníčky. Nebudu bazírovat na tom, že jsem s ním. Boje. No, tak to máme znovu. Tak si to přečteme, přátelé. Boje. Co nám to chce říct ten karmický úzel? Že to bude platit zejména u těch mužů, kteří jsou rusovlasí a ušetřílků. A že si máte oprášit svoje sny. A hlavně se máte zorientovat v tom, co se vám zdá. Jako sami si udělat pořádek ve svém snovém světě. Jako když jdete spát, co se vám zdá a co z toho pro vás je praktický do života. A dále karta říká. Je potřeba vzdát se toho, co je pro tebe důležité. Symbol posiluje vnímání nových začátků, otevírá vhledy do uzamčené mysli svázané strachy, naskakující obraz je třeba zvědomit a uvést do praxe. Takže skutečně změny a dát věci do praxe. Tak. Mě to vzalo vítr z plachet. Tak. Aridliel, vykoupení, postup. Takže když už neuděláte změnu, tak tu záchrana přichází pro vás v podobě vykoupení. Je třeba opustit veškeré iluze a staré vzory. Přijmi, co je, poté konej a opust situaci. Jak bys o sebe mohl pečovat? Je jednoduché pečovat o sebe, když se daří. Vykoupení přichází jako odměna statečným.
žádnému znamení. Jsem teď neříkal pořiď si šátek na Redbubble, ale já mám pocit, že vy ho budete potřebovat. Jakože ten Aridly a tady teď čtí takovou obrovskou sílu. Takže pokud chcete, na Redbubble najdete jako šátek, na tričku a tak. Kupte si ho jako energetický zářič, až vás podporuje v těch krocích, který máte udělat, abyste si vyšlápli tu cestu. A já vám budu přát, aby se vám to podařilo. Mějte se hezky a naslyšenou příští měsíc opět v Siderickém kompasu. Namaste. Thank you.